Tak. Důležitá věc je i ta, že tady dneska máme tu AI češtinu, o který jsme mluvili minule, protože já jsem právě zvažil, jestli si dávat tu češtinu, nedávat si tu češtinu, jestli si to radši nechat v originále nebo ne, protože jinak jako já osobně jsem zvyklý hrát spíš ty hry v originále, ale jste to tady jako dost psali a hlasovali, když jsme dělali anketu, že byste raději tu češtinu tady, tak jsem si dával tady češtinu od Skví, protože tu jsem viděl asi tak nějak nejvíc, že se teďka to nebude, jestli vůbec nějaká jiná čeština ještě, ale tu jsem viděl, že nejvíc lidí teďka používá, tak jsem si říkal, že to bude asi nejlepší, hlavně co jsem tak o tom i četl, takže tam by měly být kombinovaný i co se týká toho AI překladu jako více různých jazyků, takže díky tomu by to mělo být přesnější, tak uvidíme, jak to bude, tak a jaký to bude. Takže já jsem to zatím jako zkoušel fakt jenom mírně, jenom jestli to funguje, že jsem to prostě jenom zapnul tu hru. Tam by přišlo, že to je docela v pohodě zatím. Takže uvidíme hlavně v těch dialogách potom, jak to bude vypadat. Tak. A děkuju moc, ano, Jonasovi tadyhle na úvod za 40. měsíc resub. Děkuji velice. Vítám. A jsem tu po delší době, přišel jsem si vyzvednout alert jako klasicky, každopádně mám teď více času, takže budu chodit častěji, 40 měsíců a ještě málo, roku 48. Děkuji moc, hele, Jonas, za 40. měsíc resub, ano, máme tady tenhle sen, skvělý alert velice a samozřejmě kvalitní alert. Takže každopádně děkuji a vítám. Tak, takže já jsem na tu češtinu zvědav, takže uvidíme, jaké to bude. A pokud jste náhodou třeba v tom včerejším streamu měli problém tam porozumět dialogům a tak dále, tak dneska už by to mělo být i v pohodě. Tak, tak to asi jdeme rovnou pokračovat a rovnou nahodit. Na úvod bych samozřejmě chtěl opět Ubisoftu poděkovat opět za možnost si to tady zahrát. Ať už včera v rámci toho předběžného přístupu, nebo i dneska tady. A mohli bychom asi jít tedy na to, tak jdeme pokračovat. Zdravě, jak se vám povedou udělat třeba i ty příklady těch questů a tak dále. Uvidíme. Jak se vyrábí kompost pro ovocné stromy v továrně? Hele, záleží, na jaký mapě myslíš, jestli farming. Teď farming tady neřešíme. Nebo dneska tady farming neřešíme, takže teď to není úplně k tématu. Tak. Kdo tu má nejdelší předplatný kromě tebe? No, Mirek má nejdelší předplatný. Ten má teďka... Co, koliká ty to byl? 7. rok? Myslím, že jo. Tak, jo, my jsme naposledy dělali vlastně to, že jsme si dávali... že jsme byli v tom vězení. Mimochodem všechny záznamy vám vyšly na GKC ještě Replay, takže tím pádem v pohodičce, pokud jste něco neviděli, tak to tam všechno máte. 6 roku, ne 7. Jo, takhle 6 roku to bylo. Tak 6 roku, těsně vedle. Tak každopádně Mirek má to, myslím, že nejdelší tady. Saba, myslím, že určitě. Já jsem nějaký způsob dal omylem unfollow a teď to ukazuje, že má follow od 5.10. Jaj, no to se pár lidem stalo, no, že on se hrozně jednoduše tam překlikne a pak to bohužel ukazuje to, no. Ukazuje kratší. Tak, ale já si jenom zamíchám kávu. A jsem zvědavý právě na ten překlad, který si teda dneska rovnou vyzkoušíme. A asi bych rovnou, jo, máme tady teďka trošku jako level tý hledanosti, ale to nevadí, to je v pohodě. Snižte své podezření, to máme rovnou v rámci toho questu, nebo to je jenom bonus k tomu? No, asi v rámci toho questu. Já to každopádně udělám, ono je to stejně určitě rozumný. Tak, máme tady teda průzkum, takhle to máme, ok. Mně to bude teďka trošku na začátku mást některým věci. Jo, tak asi teda zkusíme strhat různý ty plakáty a tak dále. Tak. Mirkovi zrušíme účet, ať jsem první já. Hele, to bys nebyl první ani tak, protože tady má ještě jako nad, nevím, no určitě minimálně druhý je Evil a pak tam bude ještě dalších jako opravdu hodně lidí, protože jako vásabů už je tady poměrně hodně. Nevím, jestli je někde nějaký vyložený žebříček jako délky saba. Je to možné. Kamo, on uhybá tomu Velbloudovi a místo toho, aby jako uhnul na stranu, tak mi tam skočí pod tom, ale no to je super. To je super. Tak. Assassin's Creed Mirage přes Ubisoft, ale nevím, jestli to, jak to myslíš, ale na Ubisoft, myslím, že to už to vyšlo na normálně tom Ubisoft, ať už přes Ubisoft Plus, nebo na tom Ubisoft Connectu, jako když Uplay dříve. Tak, každopádně, hele, projdem tady, až začne ubývat lidi, tak se nediv, a je, Jonas tady má nějaký plány nějakýho zvratu tady.
úplně blokace všech lidí. Úplně zázračně zmizí půlka Twitche. Tak, počkat. Já tady teda asi nechám to. Já tady radši možná nechám. Bych to tak viděl, to velbluda tady. Ale počkej, já se kámo musím vyhnout všem. Protože kámo, oni budou určitě, oni mě poznají určitě i randomáci tady teďka. A budou volat stráže, takže vůbec. Já tady radši půjdu někde úplně bokem. Preventivně. Je to zdarma nebo si, no samozřejmě zdarma to není, je to ale hele, v rámci Ubisoft Plus se to dá normálně hrát v rámci toho předplatného, nebo je to to, nebo je to normálně potom jako klasická verze, co se kupuje. Oj, počkej. Tenhle vypadá, že tam spí. Tak možná nespí, tak jak jsem myslel, počkej, to mě nevidí, kámo. Nemá tušení. Absolutně. Tak, já se potřebuji dostat k nějakému z těch plagátů, doufám, že tady někde bude, ať tady snížíme ten hod. Zruší veškerou podezřívavost výměnu za žeton moci. Jo, to bychom potřebovali žeton moci, aby snížil tu... No tak to ne, ty vole, to nemáme žádný žeton moci. Nějaký plagáty tady budou určitě někde cestou. Já tady půjdu trošku tím městem. Po případě půjdu směrem... No, tak já půjdu, asi budu muset opravdu... Tady mi to ani nepustí na quest, dokavať tam nebudeme mít snížený level hledanosti. Ale tak když už, tak si tady vyberu truhlu, to mi určitě pomůže na snížení levelu hledanosti 100%, ne? Rozhodně. Ok, jakože v prvních vteřinách jsem si nevšiml zatím ani žádný chyby. Počkej, můžeme slézt tady dolů? Ok, asi ne, radši tam jsme se propadli, kdo ví kam. Tak to radši dělat nebudeme. Počkej, tady je plagát, vypadá to tak? Jo, jas, dobrý. Tak to bude někde tadyhle na... Jo, tady na té bráně, ok, super. Dobré, dal jsem se trošku níž facecam btw, takže tam teďka budete vidět i level a tak dále, když tam zobrazený zrovna je teda tu chvíli. Kolik stojí Ubisoft Plus? Tyjo, upřímně nevím teďka už. Pamatuje si někdo z vás? Já mám pocit, jestli to není něco jako 250 korun, 270 korun, nejsem si jistý teďka přesně. Jako měsíčně. Já mám pocit, že jo, no, ale už si to přesně nepamatuju, to já budu sedět na tu druhou stranu, tady toho asi moc nenajdeme, ale tak můžeme tady pobrat všechno, že jo. Souraj, no počkej, on bude volat do high, on bude ještě volat, ne, neviděl určitě nikoho. Já právě nemůžu moc ani přibližovat tady k randomákům, protože oni potom mají panu vždycky zavolat stráž, ano, tak to úplně nechcem. To úplně ne, takže já půjdu radši tady někde po straně víc. A půjdeme někam víc do toho, jo, půjdeme tady víc do toho centra, tam bude víc. Nějakých těch plagátů určitě ano. Pravděpodobně jo. Tak hlavně stráž ať mě nevidí, absolutně. Na to musíme dát pozor. Tak. Když se dáš Ubisoft Connect aplikace nebo doma je z Ubisoft Plus, si napíš do Google, tak ti to cenu najde určitě. Já se to z hlavy nepamatuju, tu cenu. Taky jsem Ubisoft Plus docela někdy mýval. Takže... Není to špatný způsob. Poměrně dost her jsem jako v poslední době hrál přes nějaký předplatný. Já jdu za chvíli do autoškoly vlastně. Tak aspoň, že jsi to uvědomil. Tě. To je hlavní. Počkat, tadyhle... 25 minut. Teda minut metrů, vole. Super, 25 minut chůze. To určitě takhle bude označený, dobrý no. Popravdu bezva. Takhle to budeme říkat vždycky. Asi může být trošku jako... Nesvej z toho, že tam takhle lezu, ale to je v pohodě. Kde to je? V tom průjezdu? Chci strnout ten plagát, kde ho máte? Tady. To je hrozně nenápadný, když se tady přijdu rozervat. Ještě před nima. Ale dobrý, už po nás skoro nejdou, je to v pohodě. Ne, no. Já nevěděl, že to je zakázaná oblast, jak jsem to měl vědět? Máte tam snad ceduly? Máte tam snad nějaký oznámení, že zákaz vstupu nebo něco? Jak jsem to měl jako vědět? Jsem prostě naběhl. Dobrý, no. Já tady strnul plagát a nikdo o mě nebude už vědět vůbec nic určitě. Tak. Tak. To je Amerika, tam se zdále spočítá v minutách. A to není Amerika. Tak počkej. Víš teda, jako je pravda, že tehdy vůbec nevím, co se používalo za jednotky, takže ono je možný, že i tam se používali, nemám absolutně tušení, co za jednotky. Co ten osel? Ten osel přišel odsaď? Tak jo, no. Může se na ní naskočit? Asi ne, no. A dobrý. Hele, už po nás nejdu, je to v pohodě. Je to v pohodě.
A už po mně nikdo vůbec nejde. Nevím, co tam mohli používat za nějaký jednotky vzdálenost, nějaký lokty a takový věci, nevím. Ale tak často se asi používaly jednotky, jako co člověk si mohl jednoduše nějak takhle jako změřit prostě rukou a tak dále, takže. Je to pravděpodobný. Já už myslím, že po mně zase chtějí jít, tyjo, když tady nic se neděje vůbec. Absolutně. Tak, hele, já tady akorát skočím semka. Jestli bychom si tady nemohli, protože já mám pocit, že jsem si tam bral nějaký, ještě bych měl mít v inventáři vlastně. Já jsem si tam vyzvedával nějakou odměnu, myslím nějaký jako v oblečení nebo něco. Tak se podíváme, jo ne, tak tady mám jenom ty... Jo, vylepšení, no na to nemáme, ale počkej, máme na to materiály, no tak já si to vylepším. No a nám to zvýší... snížení vlivu, jo, no to zvýší i ten bonus, to je super. OK. Když teda ten druhý oblečení je taky dobrý. Upřímně, teď by se nám možná snížení vlivu nezákonných akcí na podezřívavost. Já si upřímně možná radši vezmu tu druhou věc, protože jako to druhý oblečení, co jsme si dávali předtím, protože... Když se na to tak dívám, tak se nám to bude líp hodit určitě. Že nebude dělat tolik hluk. Když bude někoho chtít tam trefit, tak to bude asi lepší. Tak. Jo, pozor, tady mám kostým takhle zvlášť. To jsem si odemykal. A on je to jako kostým, takže to má čistě jenom, to je čistě jenom jako vizuální to. Zvalhaly, OK. Ten si můžem vzít. A to je čistě jako překryv přes to, takže to nemá jako žádný staty a tak dále. OK, tak jako aspoň je dobrý, že to, já mu to teďka pro zajímavost hodím. Tak, ale dáme si teďka spíš, když ona se tam spíš hodí to, a já mu to dám, ať je změna zase, no. Já mu to dám. Tak, nevím, jestli ještě někde něco se nám tam hodilo. Je sice zvýrazněný, ale asi ne. Tak. Když někdo neměl půlku ruchy, tak to měl o půlku dražší, super. Bezva. Takový úplně, přijdeš někam do, nevím, do obchodu si koupit látku a oni úplně, no, tak si tady odměřte rukou, že prostě a jedna ruka odměřená vaše bude to, bude tady za, nevím, 20 drachmy třeba, tak si tam dá tu ruku, jenže když mu bude, bohužel půlka chyba, tak to se mu to trošičku prodraží, no. To může být trošku komplikace, no. To nejsou moc praktický jednotky na tohle. What do you have? Please, take a look. Huh. Jo, vylepšíme. Počkej, jak... Jo, my nemáme ještě jeden materiál, my na to potřebujeme ještě nějaký papyrus, nebo co tam je. Tak nic, no. To jsem nějak nekoukal na to. Tak to si asi úplně nevylepšíme oblečení, nevadí. Nevadí. Služby obchodníků. Výměnu za... teda dirhamy, ne drachmy, no to je jedno, těsně vedle. Výměnu za dirhamy si můžete koupit munice nebo elixíry, jasně. OK, tak to asi, no já se jenom tak podívám. Snížit ceny o 10%, dobrý, ty tokeny nemáme vůbec, ale se podívám, co má aspoň. Něco zajímavého. Počkej, prodávat můžeme taky? Jo, jasně. Jo, tady máme prostě random věci a ty setky, to asi všechno je jenom tak prostě. Na prodej. Tak to prodáme všechno. Ty vole, tak to počkej, to ale vyděláme hrozný prachy, ne? Hádám, že ty věci na nic jiného než na prodej nejsou. Takže to jako dostaneme úplně extrémní peníze, hlavně za ty kostky, protože... Tady to mám 13, ale má to hodnotu 1 teda, no. Počkej, nemůžu to, jo, počkej, já můžu prodat všechno, dobrý, to bude možná lepší. 281, OK. Jo, myslím, že můžeme koupit nějaký komponenty, ale myslím, že ten materiál, co jsme potřebovali, tam není, je tady kostým. Ale 500 za to dávat nebudem, barvy vás jsou tady. Jo, aha, myslím, že potom přebarvit i to oblečení jako takový, anebo talisman si můžeme koupit. Okej, okay, nevím, jestli ten talisman nám reálně i něco přidá, nebo jestli to je jako jen tak. Tak to zatím kupovat radši nebudu. Stejně určitě někde něco získáme časem.
Ale dobrý, máme aspoň docela už dost jako zásoby financí tady. Tak to je aspoň v pohodě. Tak, povstalci jsou na vodním mlýně na severním okraji. OK, tak půjdeme směrem tam. Zatím se to těžko hodnotí, co se týká té češtiny, protože fakt s tím hrajeme jenom chvilinku. To se víc jako bude dát posoudit potom až přímo v nějakém dialogu víc, delším a tak. Ale zatím jako si myslím, že na to aspoň z první na první dobu, co se týká prvního dojmu, tak jsem si tady vůbec nevšiml žádný jako, že by to bylo něco nějak divně přiložený nebo tak, jo, možná někdy trošku formulace, ale jako ty věty nebo tak. Ale jako nic zásadního, no. Takže je docela jako obecně hustý, jak vůbec může být něco takového možný, no. Tak jo, počkej, asi bychom nemuseli jim tam lézt úplně. Na severním okraji to mysleli jako, že asi ne, abych prošel tady to. Tady do výkám, jo, půjdem úplně na okraj. Tak já to radši obejdu, ať jim tam nelezu za... Do té pevnosti, to zase není úplně dobrý. Respektive to je zase to vězení, ne? No jasně, jako vracet se do toho vězení úplně nemusíme, no. Ty a stejně jsme tu truhlu nezískali, to co tam byla dole, no tak to nevadí, no. Dobrý, radši jdeme ven. No pak si můžeme koupit toho koně, kdyby náhodou. To bychom mohli, protože peníze na to už mít určitě budeme, ale já to chci radši zatím trošku šetřit. Stejně, máme tady velblouda, tak... To se sem hodí stejně víc, ale tak můžeme potom i koně vzít. Počkej, tak já možná si aspoň vezmu rovnou. Tak, ať můžeme nějak popojet kousek. Čili když dám následuj trasu, to funguje. Jsem dal následuj trasu, to nevypadá úplně nás... Počkej, teďka následuj trasu. Potom musím podržet. Aha. Tak to jo. Dobrý no. Díky k cíli. Teď jsem dal následuj trasu a on prostě jede. Akorát neujíbá lidem. Autopilot na toho. Na velblouda, ideální. A máme tady, počkej, filmovou kameru tady máme i. A dobrý, já si radši zastav. Ty vole, co děláš? Pohodě. Tvoje zastav, ale ne. Dobrý. Jsem myslel, že nezastaví. Tak, asi jsme došli do dobře. Pohodička. For this man came to my aid at my darkest hour. And from what I have heard, I am not the only one. Co to je za kameru? I will pay a great tribute to you in a chronicle of our exploits. But we must first write the end of it. Come. I see you two have met. Only briefly, but the night is young and there is much to discuss. About what you can procure for me. Our means are limited, but rest assured I will listen to your needs, Ali. Later. Share what you know about Al-Ghul so that Basim may do what he's come here to do. Yes, yes, yes. Your affairs before mine. But just this once. Al-Ghul sends orders to the prison guards detailing where to dig around Baghdad. But it's not just prisoners he's using. There is a promissory note for workers here. It looks like Al-Ghul arranges to purchase migrant laborers as well. Who in Baghdad could make these sorts of arrangements without raising suspicion? There is but one man, Mas'ud al-Ya'qub. He runs Baghdad's soap mills. Finds paying work for foreign settlers, most of them Persian. So he forces these laborers into working his dig sites, all under the guise of providing them with a livelihood. Beshi! He tracked down one of Al-Ghul's dig sites, posed as a prisoner. What happened? The search turned up nothing, but that did not stop the guards. From trying to silence us.
I cracked one skull and fled. I doubt the others were as lucky. A foolish thing to do with nothing to show for it. Not nothing. Al-Ghul will be at the Caravanserai. I overheard the guards talking. Of course. Merchants from all over stop there to rest. If Mas'ud is buying migrant workers, it is likely the Caravanserai is where he conducts his affairs. What does he look like? He is a large man. Favors adornments like jewels and silks from the east. Then he will be hard to miss. It is time, Bassam. What is your plan? That will be for Bassam to decide. Bassam? Alone? No. Let me gather some men. And allow for foolish spectacle. Your day to display your prowess will come. But this day belongs to Bassam. Consider it part of our agreement. Bassam? Jo, jsem připraven, 100% ověřeno. I am ready. Then walk with me. Ty, ale musím říct, že teda jako hodně dobrý na to, že to je prostě AI čeština. Jako bylo tam nějaká jedna věc, jsem si tam všiml, že tam něco bylo, že to nedávalo v tom kontextu úplně tak smysl, ale jako fakt jako úplně drobnosti ve výsledku, jako jo, že jako je to ještě, jako věděl jsem, že to bude slušný, ale je to ještě lepší, než jsem čekal, takže jako hodně pěkně. Takže jako myslím si, že není problém. Tak, naskočíme na koně, počkej, já chci, no tak dobře, pojedeme na koni aspoň. Výjimečně. Bude asi trošku rychlejší přece jenom. Jako je hlavně super, že prostě aby do takhle rozsáhlé hry prostě mohla být čeština jako normálně dělaná, tak to by trvalo prostě jako měsíce až roky určitě. Takže to prostě jako mít češtinu v den vydání jako takhle, když tam není oficiální čeština, tak je jako husté, no. Jako evidentně v tom určitě budoucnost dál potom, no. Jenom čekám, kdy začnou zahrnovat jako něco takového i vyloženě oficiálně ty tvůrci her nebo vydavatele a tak dále. Ale nevím, jestli tam je šance. Ale kdo ví, možná třeba jo, no, že pak budou vydávat hru v 300 jazycích. Jdu kávu. Super. Jsem nemohl zatočit. Ale dobrý. Jarko, vítám, vítám. Jak je, hele, fajnové, vítám taky. A jako docela, si to umí třeba poradit i se skloňováním třeba těch men a tak dále, to taky docela to. As busy as a beehive. Come, set your sights under trial. Merchants, livestock, caravans from all walks. And I thought Anbar's markets were disorderly. Where there is disorder, there is chaos. And chaos can bring opportunity. See what avenues present themselves. Be reactive, but patient. And trust your instincts. To bude v pohodě, hele, určitě se nás nikdo nevšiml. To je Mas'ud, on the balcony, just as Ali described. I see him. Go now, wet it with the blood of the slain. I will find you when it is over. Hum. You think your cruelty is well hidden, Al-Ghul. For you chose those with little voice, whose cries you knew would go unheard. They dug at your bidding, died at your hand, and were cast away like so much refuse. All to scour the desert for some artifact. Even now you haggle for flesh, safe in the Caravanserai. You prefer your victims chained and starved. It is time you faced a man unbound.
Dobře, trefíme ho, není problém. Ok, počkej. Přijdeš si k odvedení pozornosti, abys přiměl, jasně, abys ho přiměl jít ven. Ok, takže tam máme víc způsobů zase, jak to udělat. No tak dobrá. Tak uvidíme. Tak. Ale určitě dáme zase toho orla, protože ať můžeme pořádně porozhlídnout. Já jsem vlastně vylepšoval tu abilitu, myslím, že jo, naposledy. Kdyby to mělo být jako přesnější, no moc mi to teda nepřijde, ale jo, tady je, to bude nějaký tajný průchod možná. Koupil jsem si to DLC, aby jsme se mohli s vámi zahrát farming, tak super, pěkně. Uvidíme, kdy dáme, hele, ten farming. Možná někdy v tom příštím týdnu. Nevím, jestli tady Martin teďka. Dobrý. Ještě někde něco? No, měli bychom detekovat i... Počkej, tak tady asi se bude moc normálně dostat, jako je tady... Já si radši označím ty... Tu stráž tady, co máme, všechno. Ať jako potom nejsme překvapeni z něčeho, že jo? Jo, to bude muset ještě trošku blíž. No tak bude se udělat, aby to mělo i větší třeba dosah ještě trošku. Kdy bude zase Forza Motorsport? Hele, možná o víkendu. Pokud nám do toho ještě něco nepřijde, tak by byla o víkendu. Tak, tady to máme označené, dobré. To je ještě nějaký to, co jsem přelídnul, je to možné? Když budu peníze koupit to premium na Xbox, je to 1140 korun auto, season pass 1 a 2, takže se to vyplatí. Jo, ta premiovka se 100% vyplatí, no, hlavně, protože se to vyplatí víc, než to kupovat jako postupně. Ještě někdo tady někde? Nevypadá to, ale počkej, ještě by tady měla by nějaká jedna... A když nikam nás to nenavádí, no tak asi pojď, tak asi máme všechno důležitý. Označený. No, a jak to projdem? Počkej, tady to ještě. No, asi jsem tam ještě někoho, a tady to ještě. Ok, hlavně ty, co jsou nahoře, ať... Tam můžeme jako nenápadně projít, že jo? Počkej, uvidíme dovnitř trošku tadyhle. Jo, tady to ještě si označíme. No, dobrý, to už je snad všechno podstatný a důležitý. Pohoda. Můžeme vůbec letět jako prostě, no nemůžeme podle mě letět úplně do nekonečna. Hádám, že můžeme letět jenom to, jenom do nějaký určitý vzdálenosti. Jestli není tak, že bychom ten orel mohl letět úplně jako někam do háje totálně. Víš, teda teď to vypadá jako, že jo, ale hádám, že asi to je nějak omezený, ne? Už možná ani ne, možná si můžeme letět prostě úplně na druhou stranu mapy. Kdo ví? Kdo ví? No, ale pohoda. To nám stačí tady. Tak. Jo. To se zvládne v pohodě. Tak, zkusíme to projít. Takže vyhledej příležitosti k odvrácení pozornosti. Ok, tak půjdem prvně sem. Tady to snad jako nebudem nijak tím komplikovat. Someone by the name of Mas'ud, so fit to inspect my wares. And so, here I wait. Who does he think he is? Jo, jestli budou chtít tokeny, tak to je smůla, protože tokeny nemáme žádný, ale zkusíme mu pomoct. What is it you are carrying? I ask only so that I may collect it for you. Would you do that? I would take great joy in seeing that man in a fit of anger. It is a crate of silks and spices. Ready your camel. I will see what I can do. If I can get that merchant to leave, his abrupt departure may lure Al-Ghul out. Ok, to bychom mohli. Brať zabavený předmět vůdci karavany. To zvládneme, když to najdeme. Počkej, je to tady vyznačené, kde ho máme? Jo, tadyhle. Z druhé strany, ok, to by se mohlo zvládnout. Počkej, tady ještě možná... Tyhle bych si mohl... A já tam můžu normálně legálně projít dovnitř, ne? Asi ne, hádám spíš. Tak nic, já jdu do hajzlu. Protože to vypadalo tak jako otevřená brána, že jako v pohodě, že se pak akorát nesmí do toho vnitřního komplexu, ale... Asi ne. Ještě tady zkontrolujeme další možnosti, co je tady. Jo, to je asi až se bránou, tak nic. Leda, že by... A, počkej, tady je ale skrytý průchod. No tak to pozor, to proplujem.
která by bylo možná dobré ho trefit. Ha, nikdo to neviděl, doufám, určitě ne. Jestli to bude třeba do 9, tak se ještě uvidíme. Mám to v plánu, hele. Mám to v plánu, že dneska fakt budeme hrát až úplně do... Třeba aspoň do, no, do díl než do půlnoci asi ne, ale do půlnoci mám plánu, že budeme hrát normálně, ať si to opravdu tady dostaneme daleko. Abychom si pořádně ten nový díl zahráli Assassin's Creed, protože dnešní video vám vyjde v 16 hodin, máme jinak všechno ready, takže jsem si říkal, že si dneska zahrajeme pořádně, zaplýváme ty dropy potom večer a za další to, za další. Tak potom později, kdo ví, kdybychom se k tomu dostali. Počkej, tady kámo, asi nebudu úplně nabíhat. Ty vole, to ještě jsem si to uvědomil. No, jako přes dav lidí bych se tam možná mohl dostat. Že ono by bylo reálně lepší na to z druhé strany možná, co? Ono je to totiž úplně jako... Když to jsem docela blízko, to by možná mohlo jít projít. Jo, ono to bude tam nahoře, podle mě. A tak já se tam zkusím nějak dostat, počkej. To se musí podařit, ne? Tady to nevypadá, oni tady dole nějak moc, myslím, že stráže moc nebyly, takže... My jsou akorát nahoře, taky se na mě nebude někdo čumět tam. Jo, tak se můžeme hodit nahoru, ale tam by to jako mohlo projít, ale trošku se bojím. Že on tam někdo z nich byl, a počkej, on je na druhé straně, já to zkusím, to projde. Nikdo to neviděl, že ne? Ty vole, to je ještě jeden. Tak já to vylezu ještě vejš, ne? Tak, musíš jenom trošku makat. Ty vole, dobrý. Tam ty to nevidějí dole, že ne? Pohodě, pohodě, všechno je v klídečku. Úplně na pohodičku. Tam ten to taky nevidí, že ne? Ty vole, tentokrát kohouty nebudu pouštět, nebo mě zase trefí, jak minule. To radši vůbec. Ty vole, vidí mě, do hajdlu. Počkej. Ty vole, dělej! Jo, už mě nevidí. Snad. To jsem trošku malem dodělal. A počkej, tady by to mělo být někdy to jeho zboží, ne? To bude možná dole. Teď projdu nenápadně. Jo, oni jsou ještě tady nějací. To je jenom jeden, ne? Nebo můžeme projít ještě tady dolů? Tak já tady aspoň poberu věci zase, třeba to zase rozprodáme potom, nebo prachy získáme rovnou, taky možnost. Už jo, oni jsou tam, už to vidím, to zboží, kde tam je. Tak to bude ještě zajímavý, no. Ale počkej, já ho tady uklidím rovnou potom. Když tady naběhnu ze strany, nebo počkej, já tu dám ještě líp. Jo, no super, zrovna tady jdou další. To je ideální, nebudou sem, že ne? Snad ne, no, ale počkej, oni... Aby mě neobešli tady, to by nebylo úplně dobrý. Vážně zrovna musí jít sem. Sam prováděj. Jdu někam pryč, že jo? Já ho teďka nebudu moc trefit, protože... Počkej. Já bych zapískal, ale nejsem si... Dobrý. Tak. Co? On to někdo viděl? Doufám, že ne, ty vole. Dělej. Tak. Tělo neexistuje. Nikdo nikdy nebyl trefen. Právě blbý, že oni jsou tady ještě další ti leti, ale ty už jdou někam do háje, tak počkej, já se tady možná projdu. Ty vole. Tam jsou dva, jo? Dobrý, naštěstí se s ním schová. Tak, já bych ho zase uklidil. To nikdo neuvidí, ne? Pohodě. Tak, kámo, to bude se 10 lidí v jednom tom altánu, tyma. Tak. Tady to bychom možná uklízet nemuseli, ale já bych ho radši uklidil. Když se někdo přijde zase, jenom teda nesmí přijít někdo teďka tady tudy. Snad ne.
Já tady jenom stěhuji nějaký bedny, to si vůbec si mě nevšímejte. Tak, pořešeno. Jo, já to budu se vzít vyloženě jako takhle, no tak to je super, no. To se odsaď budu opravdu skvěle dostávat teda, vyberem truhlu aspoň. Tak to teď já jsem zvědavý, kudy se dostanem teďka, no, aby to byl nějaký normální průchod. No, předtím jsme šli tudy, ale tady už jsme to měli vyčištěný, že jo, tak teoreticky vlastně v pohodě. Tady jsou akorát tíhleti, tak tam akorát se nenechat prozradit, ale když to vezmeme tady. Skočíme dolů, tak pohodě, ne? Koč! On s tou bednou nechce skočit, ty vole, tak to je docela na dvě věci. Ty vole, tak počkej, tak můžeš to zahodit třeba? Skočit teď? Dobrý. A tak. Pořádku. Je to v pohodě. Přijde, oni mě jakože hledají nějak, nebo co? WTF? Snad ne. Ok, co je určitě. Tak, jdeme zpátky, počkej, kde on byl? To je z druhé strany někde, co? Dobrý, snad v pohodě. What the fuck? Tomal, děkuji za res a 9. měsíc, jak to tak dnes ne... Tak to se mi tady jak to dnes téhle fajnově. Vítám tady na streamu, vítám, vítám. A děkuji za resup. Já myslím, že to bylo tady, že jo? Jo, to bylo tady, dobrý. Tak to jsem možná šel jako tou nejdelší cestou, no to nevadí. Jo, tady jsme se potápili předtím, myslím, že jo. Pohodě. Tak, nevím, jestli jsme úplně nenápadní, ale... Koho to trápí? Tak snad nám to bude k něčemu aspoň trošku platný. A dobrý, dej mu to a... Pořešeno. Musíte být anonymní? Ty vole, vždyť o mě nikdo nic neví. Jak mám být víc anonymní? BTV, co je tady? Zabarikádované dveře, tak tam nejdu radši. Vždyť jsem anonymní, o mě v podstatě neví, tak já počkám tady v křoví, no. Třeba to pomůže. Tu bednu chvilku položím ještě na zem a... Ještě budu víc nenápadný, ne? Aspoň doufám. Já musím odejít stranou, a dobrý, už mě ztrácej. Já teda ani nevím o tom, že by mě nějak jako předtím viděli víc, ale dobře, no. Někdo mě tam asi viděl, možná ze zhora, co tam byly, nebo netuším. Chci se zeptat, jak asi ve Farming Simulator 22 mohu nezapnout to, že si mohu měnit trika, protože mě to jenom jde jenom celé a já bych si chtěl dát jiné tričko. Ale tam máš zvlášť, to máš jakože komplety a pak tam máš zvlášť jako trika, kalhoty a takový. Na té levé straně si to přepneš. Jako položku v tom menu prostě. Tak počkej, teď už by to mělo jít vzít. Dobrý, hele, nikdo netuší, tak, hoď mu to pořádně. Ha, jasně. Not today, no. But I will ask that you loudly proclaim your departure. Make sure Mas'ud notices. We share the same mind. My thanks to you, ya Sadiqi. Ok, pořešeno. Následují vůdce karavany. Tak jo. Tak jo, následujem. Jsme nenápadní. Ale máme úplně prostě identické oblečení jak oni, že jo? Takže se rozhodně ztratíme v tom davu. Určitě. Berem kodex aspoň. Netušej. No, nejsem si úplně jistý, jestli jsme tak nenápadní, jak si oni myslej, ale... Dejme tomu. To projde. Aspoň doufám. Jenom nesmíme vybočit z toho davu omylem. A třeba to projde.
Kamu, ale nesmí, hlavně oni se někde staknout, nebo oni potom se rozdělej a já nebudu v davu schovaný už. No jasně, prostě projde týpek skrz nás, tak určitě. Co dělaj? Já se musím dostat sem, tak dělej, počkej. Ty vole, ale počkej, takticky to musíme udělat. Straž je tady, ale já to projdu takhle. Nevidím mě, ne, počkej, oni někdo vidí, do hajzlu. Tohle nebylo úplně taktický, jak jsem si myslel. Ale já ho trefím. Hej, můžeš... Proč skáčeš tam, ty seš takovej idiot? Můžeš mi vysvětlit, proč... Tak tohle úplně neprošlo, jak jsem plánoval, halo. Tak ještě jednou si to skočí. A počkej, on se jako nelek a zůstal tam. Do hajzlu, tak... Aha, už to dobrý. On mi to nenabídlo interakci vůbec zatrefit a ono to šlo i tak, aha, tak to jo, no. Tak to jo. Ok, taky způsob. No, myslím, že ten alarm jako trošku nám asi to. Oni pro nás nepůjdou určitě. Nemusíme zdrhat, že ne? 100% ověřeno, ne? Počkej, tady jsou taky ty klasický ty vole, tak to mě taky mega ještě navrací k těm starým dílům. Taky ty klasický scény. Turn your hate inward, Masoud. It is your wickedness that has led you here. Wickedness? To whom? The unenlightened? The feeble who have cast their lot? It is our divine will to rule over them. Our duty to exact their contribution. Contribution? To what? To what could be. The very knowledge of which lies buried beneath these sands. Some things are meant to stay that way. No. These are gifts. Destined to be recovered. They speak to us. As you well know. Me? Oh yes. The hidden one you may be. But not just. A do hajzdu. asi po nás trošičku jdou. Asasinská koncentrace. Mimo konflikt spustí asasinskou koncentrace pomocí ARA spustí dokonalou vraženou sekvenci. OK. Když je ukazatel koncentrace aktivní, vyberte nepřátelé a pak zamíříte pomocí jasně levýho tlačítka myši a použijte mezerník. Vlastně automaticky provede vraženou sekvenci. To kono. Tak to zkusíme. Počkej, že si je takhle vyberem. Jo, ha. Je to dal ale pohled kamery úplně do háje. Jo, to je vlastně tahle ta jedna abilita. OK, tak jo, no. To jsme tam ještě neměli. Asi je čas vypadnout, ale. Clear your mind. Al'Ghul's relentless pursuit at the expense of human lives has come to an end. It is a day of victory,
Not only for those spared of his cruelty, but for the hidden ones. The Order's grand plot in Baghdad may still be a mystery, but we can at least be certain Al-Ghul's role in it has been vanquished. I believe what he sought to uncover were more strange objects, like the one I took from the Winter Palace. What does the Order want with these relics of the past? And why guard them with so much effort? You are beginning to ask the right questions, Basim. We shall find the answers together. Lately, all I have are questions. What do you mean? Nothing. Forget I said anything. How am I to guide you if you will not speak openly? I have struggled with nightmares. In these dreams, a djinni torments me until I wake up panicked and soaked with sweat. In Alamut, I had nearly forgotten about it. But when I killed Al-Ghul, I felt its presence again. And I am left asking why? Why here? Why now? Why me? Piling questions and no answers. I meant to tell you, but... You were afraid I would think you weak of mind. We are only as weak as we allow ourselves to be. To shed a weakness, you must do what is necessary to mend that which causes you pain. Will you permit me a brief respite? I wish to seek out an old friend. Nihal? I remember. She is important to you, isn't she? She is. But last we spoke, I led her to believe otherwise. This causes you pain. Then go and heal this wound without delay. Find me at the Harbiya Bureau when it is set out. If that was indeed Nihal, I have not a clue where she went. Back home in Anbar, maybe. Okay. Čeká, hele, rovnou dáme dovednosti. Kdy bude snu runner? Hele, to zatím nemáme teď nějak naplánovaný vůbec. Někdy dáme, ale... teďka nějak to není... přímo naplánovaný. Ale máme 3 dovednostní body. To bychom možná mohli zvládnout už... jo, tady některé ability se nám zpřístupní až potom, později. OK, ale můžeme aspoň tady vzít něco z těch věcí, co požadují 3 dovednostní body. Všechny vodací nože, které zásadu nepřítele získáš zpět, tak to možná bych mohl dát, protože to se nám teda hodně hodí. Poslední šance, podržením levýho tlačítka myši automaticky zamíříte na nepřítele, jakmile vás odhalí, máte tak šanci ho rychle zabít, aniž byste byl prozrazen. Jo, to je vlastně, to je taky dobrá věc. OK. Jo, a tady nebo že můžeme rovnou trefit dalšího. Ale já bych dal to, já bych dal primárně asi to s těma nožema teďka zatím, že získáme zpět. Časové zpomalení při míření vracím nožem ze vzduchu. Jo, takhle, že můžeme ještě ze vzduchu ty nože rovnou. Jo. Jo, to bych asi dal teďka. Zvětšený poloměr orlího zraku, to by se taky hodilo, ale já dám asi tady to, no. What the? Počkej, máme tři, to nejde ještě? Jo, aha, my nemáme ty nad tím ještě, aha, já si dělám na ty ability pod tím, ale my máme vlastně 3 dovednostní body, sice hezky, ale by byl třeba, že jo, ty prvně nad tím. Jsem si nějak nevšiml, že vlastně, jak je to značení, že to je, že to máme teprve k dispozici, ale nevšiml. Aha, tak to je trošku ryb. Tak aspoň budeme vědět, co tam je potom dál. Větší počet elixírů, bezpečný pád. No, tak můžeme dát větší počet elixírů. To se hodí možná. Snadně značení nepřátel, anebo to, no. A nebo i tohle můžeme dát. Odhalí trasu lítky označených nepřátel. Jo, že uvidíme, kolik budou chodit vyloženě. Ty, no tak to dáme, to se hodně hodí. Tím uvidíme, kudy ty hlídky chodí. Už jsi ve firmě tak pěkně, tak super, super. Tak, já se podívám ještě na ten průzkum tady.
Tak. Jasně. Tak to se trošku projdem. Malinko. A tak to si asi možná vezmu teďka i to našeho velblouda. Aspoň se na něm projdeme. Je dobrý, že my můžeme dát to, počkat. My můžeme dát. Zase následuj trasu. Ečko, jděte k cíli. Nevím teda, kudy jde, ale někudy tam snad dojde. Nevím teda absolutně, kudy jde. On to nějak objíždí přes ten most asi. Počkat, schválně, ta filmová kamera. Jo, můžeme tady ještě mít takhle jako cinematic pohledy. Týzdy. Tak jo, no. Hezky. Dobře. Schválně, kolik srazí lidí cestou. To mě zajímá. Že předtím to vypadalo, že záměrně najíždí do lidí. A tak třeba to teď dělat nebude, že jo? Toť otázkou, to se uvidí. Už se nám teda smívá, počkej, já si dám teďka normálně ty. Normální pohled, jak je to daleko ještě. Kilometr. To doběhneš. Kdybych to bral manuálně, tak tam dojde asi jako rychleji, protože bych to bral zkratkou, ale... Tohle je docela fajn, můžete si dát, aby někde došel, mezi tím si člověk třeba nalije pití nebo něco, tak já si zatím skočím pro pití, než tam dobije. Hned doufám, že mi něco trefí cestou mezi tím. Joj. Už jsem došel skoro. Ještě půl kilometru. Tak, nazar taky zdravím, vítám. Tak, no dobrý, tam dojdem teďka manuálně. Třeba pojede rychleji aspoň, myslím si, že jo. To bylo za úskok, jakože dobře, možná stačilo jenom uhnout normálně, ale dobré, no. Když myslí. To asi není úplně nejlepší, kamo, kudy to jedu, ty, nemohl jsem tam přijet normálně. Dobrý, taky možnost. Já prostě nemůžu přijít nějak normálně do toho města. To je zase moc basic. My tady musíme nějak dojít takovou alternativní cestou, že jo. On se potřeboval taky umejt ten velbloud už, že jo. Tý dlouhý cestě po poušti tam. Se potřeboval osvěžit trošičku. Co jim je, ty vole? Jo, aha, oni po mě jdou vlastně. Ne, ona po mě jde stráž, ty vole. Já si tady jenom projíždím, pohodě ne. Tak dobrý, no, tak já tady strnu plakát. A oni na mě zapomenou, že jo. Se vůbec nevím, kde ten plakát je, ale někde tady dole. Přičí, když mě uvidějí a já to u toho strhnu, tak bude to... Ty vole, můžeš uhnout, děkuji. Dobrý. Už po mě nejdou. Ha! Přijde, jak já to můžu teoreticky prostě tam naběhnout, oni po mě sice mě budou pronásledovat, ale já tady před nima strhnu ten plakát, takže oni na mě zapomenou u toho, že jo. Protože ono v momentě, kdy prostě po vás někdo jde a vy před ním strhnete takhle plakát, na kterým je váš obrázek, tak on na vás v tu ránu zapomene, že už že existujete vůbec, že jo, takže... Nejlepší řešení problému. Basim? It's really you? Nihar. I... Say nothing, ya Sadiqi. I am as sorry as you. I have so much to tell you. And I you. We will grant each other an audience. But first, I must know something. What? Why are you dressed like a peasant? Co? Co mi to dovoluješ, ty vole? I
I think I can surmise what our time apart has been like for you. And you? You have not been living here, I hope. Less living, more working. On what? Why do I know this? Because you have seen it. On the object we found at the Winter Palace. I have been trying to remember the specifics of its design. You have spent all this time obsessing over this symbol? Why? Because I too have seen it before. I know not where or when. Only that I have. Whatever it is, it calls to me. I intend to unravel its mystery, and so should you. Ah, but of course. Duty calls. Stop. I will bear it in mind if it means you will spend more time outside these musty walls than you do within. You really do spare a thought for everyone, don't you, Basim? Araki lahikan. Já se ještě díky téhle hře naučím arabsky, ty vole. The order of the ancients are far from defeated. Master Roshan is certain to have a plan brewing to uproot them. Tak, Nejdi skryté místo, dobře. Jo, ale musíme prvně podat hlášení. Je mi to jasný. To půjde zase 2 kilometry zpátky, jo? Jsme sem teďka sotva došli a zase půjdeme zpátky, nebo ne? No, jakoby jo. Aha, ono je tady rychlý cestování na tu pobočku, no tak dobrý. Nejdem zase zpátky celou tu cestu. Tak to jo, asi zhádám, že je rychlý cestování jenom na tu pobočku, ale tak teďka to využijem asi. Bude rozumné, nebo se nám tam zase něco semhle cestou. Tak, aspoň tak. Můžeš kámo projít dolů, prosím, děkuju. Je divné, že jsem nikdy neviděl, jak vyzerá Assassin's Creed. Tak záleží, no. Jako já jsem to sice na streamech docela i hrál, nebo jako i třeba v rámci nějaký YouTube serii, ale je to všechno většinou spíš díl zpátky, no, takže záleží. Alhamdulillah. Alhamdulillah. I am glad you are safe. Alhamdulillah, a first of many achievements to come, Basim. We should only hope. There's still much work to do. While our focus was on Al-Ghul, Fulav quietly scouted the city for where we could erect more bureaus. I have found dwellings in 3 districts that are most unassuming. Tebid and Rebecca have arrived from Alamut and set off to Al-Abbasiyah and Karh. I will make my way to Sharqiya shortly. And I will join Rebecca in Karh, where corruption is as common as the arid air. See Abu Ja'far about some things he's been working on. Then come find us. Have a look, Basim. I may have something that is of interest to you. Oh. Vylepšení, tak to počkej. Tak to počkej. Zde můžete odemknout nový nástroj, vybírejte jej pečlivě, všechny nástroje lze odemknout pomocí dovednostních bodů. OK, takže se můžeme rovnou, já myslím, že to budeme odemykat jako postupně, jak nám to, jak to, že nám to prostě odemkne první jednu věc, druhou věc, nečekal jsem, že si vybereme, co chcem první. Tak co tady máme? Foukačka, šipka z foukačky je tichý projektil schovan a schopný uspat cíl. Se jí upravo, jasně, prostě foukačka, no. Jo, i s otravou, OK, OK. Kouřová bomba, jako možná dáme kouřovou bombu, to je taková klasika. Past. Nesmrtící výbušnina s detekcí pohybu schopná na dlouhou dobu omráčet nepřítele. Návnada. Odláká stráž. Jako to se jaký může docela hodit, ale já bych dal upřímně možná tu kouřovou bombu, to je taková klasika. Jo. Ježiš, jako upřímně možná i ta foukačka by nebyla špatná, ale já si ne, já dám tohle. Dám tu kouřovou bombu. This should serve me well. My thanks, Ahmed. It's Abu Jaf... Oh, you jest. Every now and again. Araka lahikan, Abu Ja'far. Keep well. And you, Basim. Pick it up.
Tak. Kouřá bomba je ready. Dobře. Jo, teď máme víc těch poboček, tam můžeme aspoň tam budeme možná docestovat, když tak. Dosažená dovednost učeň.